Hare Krishna,
All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad Bhagavatam, second canto, chapter 1, text 6. Srimad Bhagavatam, druhý zpěv, kapitola číslo 1, sloka číslo 6. Etavam Sankhya Yogabhyam Swadharma Parinishtaya Janma Labha Paraha Pungsam Ante Narayana Smritihi Etavan Sankhya Yogabhyam Swadharma Parinishtaya Janma Labha Parakpungsam Ante Narayana Smriti Etavan Sankhya Yogabhyam Swadharma Parinishtaya Janma Labha Parakpungsam Ante Narayana Smriti Etavam Sankhya Yogabhyam Swadharma Parinishthaya Malabha Parakpumsam Ante Narayana Smriti Etavam Sankhya Yogabhyam Swadharma Parinishtaya Janma Labha Parakpumsam Ante Narayana Smriti Etavam, all these. Toto vše.
Sankhya, Sankhya, complete knowledge of matter and spirit. complete knowledge of matter and spirit. Úplné poznání hmoty a duše. Poznání hmoty a duše. Yogabhyam, Yogabhyam, knowledge of mystic power. knowledge of mystic power. Ovládání mystických sil. Ovládání mystických sil. Swadharma, Swadharma, particular occupational duty. Particular occupation duty. Příslušná povinnost či zaměstnání. příslušná povinnost či zaměstnání. Parinishthaya, Parinishthaya, by full perception. full perception. Plným vnímáním. Plným vnímáním. Janma, Dharma, birth. birth. Zrození. Labhaha, Lavaha, gain. gain. Získat. Získat. Paraha, Paraha, the supreme. the supreme. Nejvyšší. Nejvyšší. Pumsam, Pumsam, other person. Other person. Osoba. osoba. Ante, Ante, at the end. And the end. Na konci. na konci. Narayana, Narayana, the personality of Godhead. the personality of Godhead. Osobnost božství. Osobnost božství. Smritihi, Smriti, remembrance. remembrance. Vzpomínání. Vzpomínání. The highest perfection of human life, achieved either by complete knowledge of matter and spirit, by practice of mystic powers, or by perfect discharge of occupational duty, is to remember the personality of Godhead at the end of life. Překlad. Nejvyšší dokonalostí lidského života, které může člověk dosáhnout úplným poznáním hmoty a duše, ovládáním mystických sil nebo dokonalým plněním předepsaných povinností svého zaměstnání, je vzpomínat na konci života na osobnost božství. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Narayan is the transcendental personality of Godhead beyond the material creation. Význam od božské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Narayan je transcendentální osobnost božství a je mimo hmotné stvoření. Everything that is created, sustained, and at the end annihilated is within the compass of the Mahatattva, material principle, and is known as the material world. Vše, co je stvořené, udržované a zničené, má svoji existenci v rámci Mahatattvy, hmotné podstaty, a nazývá se to hmotný svět. The existence of Narayan, or the personality of Godhead, is not within the jurisdiction of this Mahatattva, and as such the name, form, attributes, etc. of Narayan are beyond the jurisdiction of the material world. Existence Narayana ovšem pod vládu této Mahatattvy nespadá. Jméno Narayana, jeho podoba, vlastnosti a tak dále nepodléhají vládě hmotného světa. By the speculation of empiric philosophy, which discerns matter from spirit, or by cultivation of mystic powers, which ultimately helps the performer to reach any planet of the universe or beyond the universe, or by discharge of religious duties, one can achieve the highest perfection, provided one is able to reach the stage of Narayana Smriti, or constant remembrance of the personality of Godhead. Empirickým filozofickým spekulováním, rozlišujícím hmotu od duše, rozvíjením mystických schopností, kterými se člověk nakonec může přemístit na jakoukoliv planetu tohoto vesmíru i mimo něj, nebo plněním náboženských povinností, může člověk dosáhnout nejvyšší dokonalosti, za předpokladu, že je schopen dostat se na úroveň Narayana Smriti, neustálého vzpomínání na osobnost božství. This is possible only by the association of a pure devotee who can give a finishing touch to the transcendental activities of all jnanis, yogis, or karmis in terms of prescribed duties defined in the scriptures. To je možné jedině ve společnosti čistého oddaného, který dokáže dovršit transcendentální činnosti všech jnání, jogínů a karmích podle povinností předepsaných v písmech. There are many historical instances of the achievement of spiritual perfection, such as that of the Sanakadi rishis, or the 9 celebrated Yogendras, who attained perfection only after being situated in the devotional service of the Lord. Dějiny nabízejí mnoho příkladů, jak bylo dosaženo duchovní dokonalosti. Ať už to byli Sanakády ršiové,
či 9 oslavovaných yogendrů, kteří dosáhli dokonalosti teprve poté, kdy začali oddaně sloužit Pánu. None of the devotees of the Lord ever deviated from the path of devotional service by taking to other methods as adopted by the Gyanis or yogis. Žádný oddaný Pána nikdy nevymění cestu oddané služby za metodu, jakou přijímají gyáni nebo jogíni. Everyone is anxious to achieve the highest perfection of his particular activity, and it is indicated herein that such perfection is narayana smriti, for which everyone must endeavor his best. Každý se úzkostlivě snaží dosáhnout na svém poli nejvyšší dokonalosti. A zde je uvedeno, že touto dokonalostí je narayana smriti. Je to cíl, jemuž každý musí obětovat to nejlepší, čeho je schopen. In other words, life should be molded in such a manner that one is able to progressively remember the personality of Godhead in every step of life. Jinými slovy, člověk má mít život uspořádaný tak, aby na každém svém kroku mohl čím dál víc vzpomínat na osobnost božství. So, these three processes of jnana, yoga, and karma, they can lead one to the perfection of life. Takže tyto tři procesy gyány, jogy a karmy mohou dovést člověka k dokonalosti života. Let's consider first the karma system. Můžeme se nejdříve podívat na ten systém karmy. So, by following Swadharma, Swadharma means one's occupational duty. Takže pokud budeme následovat svadharmu, svadharma znamená naše předepsané povinnosti. This elevates one To nás povznáší. towards the supreme perfection of life. Jako povznáší nás to k nejvyšší dokonalosti života. For example, the dharma or swadharma of the brahmana, the swadharma of the kshatriya, swadharma of the grihastha, swadharma of the brahmachari. These varnashram principles elevate one towards the perfection. Že máme tady například svadharmu brahmany, svadharmu kshatriyi, svadharmu grihasty nebo brahmachariho a ty povinnosti nás vlastně posunují k tomu konečnému cíli života. Why? Because they're based on the Vedic literatures. A proč? Protože se zakládají na védské literatuře. And the Vedic literatures and the four divisions, Chaturvarnya Maya Shrishtam Guna Karma Vibhagasa Tasya Kartam Apimam Vijikartam Avaya. Krishna designed this system as a gradual elevation for the members. A tento systém, který je popsaný v písmech tímhle veršem, tak ten navrhl samotný Kršna, aby vlastně celou společnost, všechny její členy posunul směrem k němu. And one who takes up the system of the Varnashram system, Ten, kdo přijme, beginning with karma and then it becomes karma yoga, ten, kdo přijme tento systém, který začíná karmou, která se potom vyvíjí v karma jogu, it's karma and it's karma yoga also. je totiž karma a potom ještě existuje karma yoga. It's a soft karma yoga. To je taková lehká karma yoga. Because it becomes more dominant karma yoga when one adds the devotional principle. But even in the beginning, there's some devotion, there's some bhakti. Protože ta karma yoga může ještě jakoby zhousnout tím, že se do ní přidá ta oddanost, ale dokonce už na začátku té karma yogy musí být nějaká stopa bhakti. It may be immature bhakti, undeveloped bhakti, but there's something there. Může to být nějaká nezralá, nerozvinutá bhakti, ale něco málo už tam je. Some faith. Otherwise, why even the Hindus, when we say Hindus, we refer to basically, Hindu, as you know, is not a Vedic word. Protože například Hindové, když mluvíme o Hindech, tak musíme vzít v úvahu, že Hindu není védské slovo. But what it really means is those who follow the Varnashram system.
Ale v podstatě to znamená ti, kteří následují systém Varnášrama. And we see that even today the so-called Hindus, they hold the Bhagavad Gita very dear. A vidíme, že dokonce i dnes tito takzvaní Hindové si velice cení Bhagavad Gita. They may not understand it perfectly or follow it perfectly, but they have some respect for it. Oni ji možná nechápou nebo správně nenásledují, ale mají k ní úctu. It's like recently I was told that in the United States the first councilwoman, or what was it, not councilwoman, but congresswoman or something, from India with Indian descent was elected in the United States. Například nedávno jsem se dozvěděl, že ve Spojených státech byla vlastně teďko zvolena první žena z nějakého indického pozadí do kongresu. So when they swore her in, inaugurated her, generally in America they put their hand on the Bible and they swear that they will, do their best and so help them God and like that. A když ona vlastně byla na té jakoby inaugurační ceremonii, kdy skládala tu svou přísahu, že bude sloužit té zemi, dělat všechno dobře a tak v Americe většinou se takhle při tom obřadu pokládá ruka na Bibli. But she said, no, I want to swear on the Bhagavad Gita. A ona řekla, ne, já chci přísahat na Bhagavad Gita. So they agreed to that. A oni s tím souhlasili. So that's the point. So there's some devotion, Takže nějaká oddanost tam some je, bhakti. nějaká bhakti. But as pointed out in the purport, that bhakti has to be, like the little spark, has to be fanned. A tak je tady řečeno v tom významu, tak ale ta malá jiskřička bhakti, ta se musí ovývat. An expert with fire, he sees a little spark and he fans it a little bit, and moves it a little bit, adjusts, gives it some dry grass or paper, and then he can make it into a big fire. Když někdo expert jako v práci s ohněm, tak on když vidí malinkou jiskřičku, tak pomocí právě toho rozfoukávání a tím, že tam přidá trošku suché trávy, trošku to někam posune, tak je schopný to přeměnit v plamen. That is the duty of the spiritual master. A to je povinnost duchovního mistra. Because his students are coming either from the karmi platform or the jnani platform or the yoga platform or lower than that. Protože jeho studenti přicházejí buď z úrovně gyány, jogy nebo karmy, nebo dokonce z ještě nižší úrovně. They may be coming from the atheist platform. Možná pocházejí z nějakého ateistického pozadí. But still, there's some spark of faith in the absolute truth, and his duty is to fan it and build it up. Nicméně je tam určitě nějaká jiskřička té oddanosti a jeho povinností toho duchovního mistra ji právě rozfoukat a udělat z ní ten plamen. Without association of a pure devotee, then they don't reach the ultimate perfection. A bez společnosti čistého oddaného oni nemohou dosáhnout té konečné dokonalosti. For example, the Karma Kandiya Brahmanas of Vrindavan. Například ve Vrindavanu žijí nějaký karma kandiští brahmani. When Krishna was present, Byli tam, když tam byl Krishna. they were expert in all the Karma Kandiya principles. Oni byli velice jako expertní ve všech těch principech karma kandy. And their goal was that we're going to chant all the mantras, perform all the Vedic rites, all the sacrifices, and we're going to go to Indraloka or the heavenly planets. Jejich cílem bylo, my budeme tady zpívat všechny ty mantry, uděláme správně všechny ty rituály védské a na konci života půjdeme na Indraloku nebo na nějaké nebeské planety. So Krishna and Balaram were with the cowherd boys in Vrindavan, and they sent the cowherd boys, go there to the brahmanas and tell them that Krishna and Balaram are nearby and they're hungry. So you kindly give some of the fruits, because they had their sacrifice with fruits and different things. So give some of the fruits, grains, milk products, whatever you have. Give in charity to Krishna and Balaram so they can eat something. Krishna s Balaramou byli poblíž právě této jedno z těch obětních míst, kde oni prováděli tu oběť. A protože měli hlad, tak poslali ty pasáčky
a řekli jim, běžte za nimi a poproste o trochu toho ovoce, mléka, různého zrní, které tam oni mají vlastně kolem toho ohně, jako na ozdobu, že je to pro Kršnu a Balráma, kteří mají hlad. But the Brahmins, they would say, don't disturb us, little boys. Leave us, we're doing something very important now. Ale ty brámani jim řekli, ne, teď nás neotravujte, my tady teďko děláme něco velice důležitého. They missed the point. Že oni to úplně jako spaceli. They missed the whole point of all their sacrifices and everything. They were just attached to doing the activities, but they didn't understand what the real goal was. Oni vlastně úplně minuli ten bod, co je cílem té oběti. Oni byli velice připoutaní k tomu samotnému procesu toho vykonávání té oběti, ale nepochopili, co má být cílem. They were blindly following without being properly guided by someone who understood the purpose of the Vedas. Oni vlastně nebyli správně vedení někým, kdo pochopil závěr Ved. Then the Gyanis, the Sankhya, they're either the meditators or the philosophical speculators. A potom jsou tady Gyáni, to slovo Sankhya. To jsou buď jako ty, kdo meditují, nebo ty empiričtí filozofové. Basically, they're the speculators. Většinou jsou to ty spekulanti. Because generally the meditators are more in the yoga process. Protože obecně většinou ti, kdo meditují, se zahrnují spíše pod ten proces jogy. The Ashtanga yoga system. Ten systém Ashtanga yogy. So the Gyanis, they also study the Vedas. A Gyáni také studují Védy. Different parts. Ale jinou část. They're not interested in the fruit of going to the heavenly planets. Je moc nezajímá to plodnost najít na nebeské planety. They say, Brahma Satyam Jagat Mithya. This material world is false, so we don't want anything to do with it, not the upper planets or the lower planets. Oni říkají, že tenhle hmotný svět je falešný, takže my z něj nechceme nic, ani vyšší planety, ani nižší planety. The karmis are busy trying to accumulate punya so they can enjoy the material world as much as possible. Karmy se zaměstnávají tím, že se snaží jako nakumulovat co největší punyu, aby si mohli užívat tohoto hmotného světa. And the Gyanis are trying to figure out how to renounce the material world so they can enjoy the spiritual world. A Gyáni, ty se snaží zjistit, jak se mohou vzdát hmotného světa, aby si mohli užívat duchovního světa. Then the yogis, they're interested in performing this eightfold path of yam, niyam, asana, pranayam, pratyahara, like that, up to samadhi. A potom ty jogini, ty zase zajímá ten systém těchto 8 stupňů, až které končí u samadhi. And as nicely explained here, that they want to get mystic powers. A jak je tady pěkně vysvětleno, oni chtějí získat mystické síly. There are many mystic powers. They're described in the Vedas, such as becoming smaller than the smallest. Je tady hodně mystických sil popsaných ve Védách. Jedna z nich je například, že se můžeme stát menším než nejmenší. The soul is already smaller than the smallest. Jako duše už je menší než nejmenší. But they can make their bodies also smaller than the smallest. Ale oni můžou i své tělo učinit menší než nejmenší. There was a yogi in India, maybe 120 years ago, 100 and something like that. Tak před zhruba 120 lety žil v Indii jeden yogi. He was known as the Tailanga yogi. Jmenoval se Tailanga yogi. And so he would walk around naked. A ten chodil všude nahý. So that was against the law. A to bylo proti zákonu. So they told him, you can't walk around naked. Tak mu Do řekli, what you like. nemůžeš chodit jako... So they arrested him, they took him to the prison. A on dál chodil, takže ho zatkli a dali do vězení. Next day he was out. A příští den byl tady. So we told, wait a minute, we put you in the prison. A oni mu řekli, počkej chvilku, ty jsme tě dali do So they vězení. put him again. A to tam dali znova. Next day he was out. A další den byl pryč. Because he had the mystic power, he could make himself so small, he just went out through the holes in himself.
on měl totiž tu mystickou sílu, že se mohl tak zmenšit, že prostě jenom prošel ven těmi mřížemi. Then the Mahima siddhi is to make oneself gigantic. A potom je tady Mahima siddhi, což znamená, že se můžeme zvětšit. And the yogis, the mystic yogis who were associates of Kamsa, they had these powers. A mystičtí jogíni, kteří byli vlastně společníci Kamsy, tak měli tuto schopnost. Especially Aga and Putana, brother and sister. Zvláště Aga a Putana, což byli bratr a sestra. They expanded their bodies up to 8 miles. Oni zvětšili své tělo až na 8 mil. So that's a very great mystic power. To je But velká, they were using that mystic power, again, in the wrong way. to je velká mystická schopnost, ale bohužel oni ji opět používají špatným způsobem. Even Hiranyakashipu was a mystic yogi. Dokonce i Hiranyakashipu byl mystický jogín. He was performing, his meditation wasn't on Vishnu, it was on Brahma. Jeho meditace nebyla na Višnu, ale na Brahmu. But he performed the system of austerities, controlling the breathing process. Ale on prošel tím procesem odříkání, kontroly dechu. And he, by his mystic powers, he created fire coming from his head that was so hot that the demigods were worried that the whole universe was going to burn up. A svou mystickou silou on si na hlavě vlastně vytvořil takový oheň, který byl tak žhavý, že polovozy se báli, že schoří celý vesmír. Again, he was a demon, as Putana was a demon. They were using their yoga power to kill God. A on stejně jako Putana byl démon a oba se snažili použít ty své mystické schopnosti k zabití Boha. And the karmis are using it to defeat God by their achievement, by their accomplishment. A karmy to zase používají k tomu, aby porazili Boha s těmi svými, jako tím, čeho dosáhli. And the Gyanis are trying to replace God, that I'm God. A Gyáni se zase snaží prohodit sami sebe za Boha. Já jsem Bůh. So there's something wrong in all three. Takže ve všech třech něco špatný. But the pure devotee will say, all right, you're performing all these rituals and yagyas, but the point is, ante narayana smriti, or you need to develop love for Vishnu. Ale čistý oddaný řekne, vy tady provádíte všechny ty rituály a jagy, to je v pořádku, ale konečným cílem je ante narayana smrti. Na konci musíte vzpomínat na Višnu. That was the point. The cowherd boys, associates of Krishna, said, okay, you've performed a lot of pious activities. Here you are in Vrindavan. To je to, co ty pasážci vlastně řekli těm brámanům. Vy jste tady udělali spoustu zbožných činností, jste ve Vrindávanu. You're so fortunate. Jste tak šťastliví. Krishna and Balaram are approaching you and asking you to give a little charity. Že dokonce Kršna a Balaram za vámi přišli a žádají vás, abyste jim dali nějaký milodar. No, give it. Jako dejte. No, Ne. we're not giving any fruit. Nic jim nedáme, žádné ovoce. No apples, Žádné no jablka, mangoes, žádná manga, no bananas, žádné banány, no grains, no ghee. žádné zelení, žádné ghee. Just go away. Jenom prostě běžte pryč. So they had the opportunity. They were pious. Krishna was approaching them, but they missed it. Oni měli tu příležitost, byli zbožní, Kršna za nimi sám přišel, ale oni to provařili. Now, in the case of Prakashananda Saraswati, he was a Gyani, Mayavadi Gyani. Prakashananda Saraswati, on byl majávatský Gyani. He had his own interpretation according to Shankaracharya's theories about the Vedas. On měl o Védách jako vlastní názor založený na Shankaracharových spisech. And he had thousands of followers. A měl tisíce následovníků. Very popular. To velice populární. But he met Lord Chaitanya Mahaprabhu. Ale potom se setkal s pánem Chaitanya Mahaprabhu. And he was very pious. Byl velice zbožný. And he invited Lord Chaitanya, please come, sit with us. A pozval pána Chaitanya, prosím, přijď, sedni si s námi. And he said, but then he criticized him.
Ale potom ho začal kritizovat. Why are you so sentimental playing these instruments and singing? Prostě takový sentimentalista, že hraješ na nástroje a zpíváš. You're supposed to be like us. You're supposed to be just studying the Vedas. Měl bys být jako my, měl bys jenom studovat Védy. Neti, understanding what is spirit, what is matter. Měl bys si snažit se pochopit, co je duchovní a co je hmotné. Don't you understand the Vedas? Nechápeš snad Védy? He said, yes, I understand the Vedas. I can tell you something about the Vedas if you're interested to hear. A pan Chaitanya řekl, já rozumím Védám a můžu vám o nich něco říct, pokud chcete naslouchat. And he and all of his followers were very attracted to Lord Chaitanya because he was so effulgent. A on i všichni jeho následníci byli velice přitahováni k pánu Chaitanovi, protože byl tak zářivý. The impersonalists are attracted to effulgence. Impersonalisté jsou velice přitahováni září. He was so bright. He must be Narayan, he must be Brahman. A on tak zářil, že oni si mysleli, že on musí být Narayan, musí být Brahman. So they said, okay, let's hear what you have to say. Tak řekli, dobře, tak si poslechneme, co chceš říct. So Lord Chaitanya explained the Vedas, Vedanta, very simply and so perfectly that they couldn't say anything. A pán Chaitanya pak vysvětlil Védy, Vedantu tak jednoduše a dokonale, že nemohli nic říct. Finally, the assistant, not Prakashananda, but his first assistant, stood up and said, "This is correct. You completely defeated the whole Shankara philosophy." A potom se ne Prakashananda, ale jeho pobočník, vlastně jeden z prvních, zvedl a řekl, to je pravda, ty mluvíš pravdu a vlastně porazil si celou Shankarovu filozofii. And Prakashananda agreed, said yes, that's right. Prakashananda Saraswati souhlasil, řekl ano, to je They pravda. all took up chanting Hare Krishna and became devotees. Takže všichni přijali zpívání Hare Krishna a stali se z nich oddaní. Because they came in contact with the pure devotee. Protože přišli do kontaktu s čistým oddaním. In this case, Lord Chaitanya V Mahaprabhu. tomto případě s pánem Chaitanya Mahaprabhu. And the yogis, how do they use their mystic power? Another mystic power they get is they can travel to any planet they wish. A jak používají mystické síly jogini? Jedna z dalších sil, které získávají, že můžou cestovat na jakoukoliv planetu si přeji. So they use that by their pranayama and bringing up the life air from the lower portions up. And then at the time of leaving the body, whenever they like, they burst their soul, and the subtle body takes the soul out of the Brahmarandra, the third eye in the head. Oni tak vlastně skrze pranajánu, kontrolu dechu, oni vlastně pozvednou ten životní vzduch z těch nižších částí nahoru, až vlastně v čase smrti, který si zvolí, tak jim vlastně vystřelí ta duše obalená tím jemným tělem, kamkoliv si přejí z toho třetího oka. Generally, the life air comes out of one of the holes, either the mouth or through the ears or the eyes. Obecně životní vzduch z těla vychází jedním ze otvorů, buď z úst, nebo z nosu, z očí. But if you see someone after he passed away and there's a hole here, then you know he was a yogi. Ale pokud vidíte někoho zemřít a potom tady má takovou díru, tak víte, že to byl yogi. A real yogi. Právý yogi. But they can use their mystic powers, they can go even to Vaikuntha. Oni můžou použít své mystické schopnosti, že můžou jít dokonce i na Vaikuntu. So that's a great yogi, a perfect yogi. He uses his mystic power to go to Vaikuntha. Takže dokonalý yogi, nejlepší z yogích použije tu svou mystickou sílu, aby se dostal na Vaikuntu. Ante Narayana Smriti. In other words, they have to remember Narayan, the personality of God, and not just the impersonal feature. Jinými slovy, oni si musí vzpomenout na Narayana, nejenom na ten jeho neosobní rys. That's the point. To je ten bod. And that's what the pure devotee will teach, that you're interested in Brahman, but what about the power Brahman? What about the source of Brahman? To je to, co bude učit čistě oddaný. Tebe zajímá Brahman, ale co para Brahman, co zdroj Brahmanu? Brahmano hi pratishtaham. Krishna says, I am the source of the Brahman effulgence. Krishna říká, já jsem zdrojem té záře Brahmanu. And the yogis
they like the mystic powers, but they don't know Yogeshwara, the source of mystic powers, the one who's giving them these powers. A jogínům se zase líbí mystické síly, ale neznají Yogeshwaru, toho, který dává tyhle mystické síly. Oh, that's Narayan. They mistakenly think that they are getting all these mystic powers by their own power. To je Narayan. Oni si chybně myslí, omylně myslí, že oni svou vlastní snahou získávají tyhle schopnosti. And the test is, whatever system one takes up, that's fine. But the question has to be asked, are you developing your attachment for Narayan? A je tady takový test, ať už si vybereme jakoukoliv z těchto cest, tak to je v pořádku, ale na konci se musíme zeptat, když následuješ tenhle proces, rozvíjíš připoutanost k Narayanovi? Let's say you meet someone who says, I'm following this religion. Řekněme, že někoho potkáme a on říká, já následuju toto náboženství. Very good. Are you developing your love for the personality of Godhead? A se ho zeptáte, to je v pořádku a rozvíjíte lásku k osobnosti božství? What will they say? Co řekne? Well, I never thought of that. To jsem nikdy nepomyslel. Love is... Láska? I didn't know the personality of Godhead. I didn't know that. Já jsem nevěděl, že je nějaká osobnost božství. You ask them. You try it. They say, I'm following this religion. Yes, so are you developing? That's good. Are you developing your love for the Supreme Personality of Godhead? Můžete se jich zeptat, když někoho potkáte, oni vám řeknou, že nás je nějaké náboženství, tak se jich zeptejte. A rozvíjíte svou lásku k Bohu? They say, well, we don't exactly talk about the personality. We don't really consider God to be a person. Oni řeknou, no, my ve skutečnosti jako nepřemýšlíme moc o Bohu jako o osobě. More kind of, you know, the energy, the light. Více o něm přemýšlíme jako o té energii, o světle. No, Narayan Smriti. You have to understand the personality of Godhead. Vy můžete říct, ne, Narayana Smrti, vy musíte vzpomínat na osobnost. Hiranmayena patrena satyasya pitam mukha tattvam bhusham apavanu satyadharmaya drishte. You have to go through the effulgence and see the real form of the personality of Godhead behind the effulgence. Vy musíte projít skrze tu záři a uzřít vlastně tu pravou podobu Pána, která je zdrojem té záře, za ní. You're practicing yoga, very nice. Are you developing your love for the personality of Godhead? Ty praktikuješ jogu, to je velice pěkné, ale rozvíjíš lásku k nejvyšší osobnosti božství? I say, no, I'm losing some weight in my tummy. Ne, já tady jenom schazuju trošku tady tuky. That's not the purpose of yoga. Ale to není účelem jogy. You don't know what you're doing. Nevíte, co děláte. Purpose of yoga is to develop your love for Vishnu. Jako Narayan. Důvodem jogy je rozvinout právě tu lásku ke Krishnovi, Narayanovi. By meditating on Narayan, then you develop love and attachment. Tím, že meditujete na Narayana, tak k němu rozvinete lásku a připoutanost. Jayato vishaya pungsam sangateshu pujayate sangat sanjayate. The same principle works. If you meditate on something, you become attached to it. Je to ten stejný princip, pokud na něco meditujete, tak se k tomu připoutáte. Why does someone put a picture of some woman in his room? Because he wants to become attached. Proč si asi někdo věší ve svém pokoji plakát nějaké ženy, protože se k ní chce připoutat? Or the woman, the young girl, she puts the rock star picture in her room, and she just sits, meditates on him, and thinking if I could just embrace him, if I could kiss him. A zase na druhou stranu mladá dívka, ta si zase do pokoje pověsí nějakou rokovou hvězdu a pak tam takhle sedí a kouká na něj. And then Říká if he comes to her area, she'll spend all of her money to go to his concert because she's so attached. A když potom on přijede jako k ní do té oblasti, tak ona utratí všechny své peníze, aby ho mohla vidět, protože je tak připoutaná. That's because she's meditating on his form, his name, his sound, his words. To je proto, že ona meditovala na jeho podobu, na jeho jméno, na jeho slova, na jeho zvuk. So the same principle works. If we meditate on Krishna's name, his form, his pastime, his words, then we become attached to him.
A stejný princip se uplatní tady, pokud my meditujeme na Kršnovo jméno, na Kršnovu podobu, na Kršnovy zábavy, tak se k němu připoutáme. And then we'll give up everything to go with him. A potom se všeho vzdáme, aby jsme za ním mohli jít. So the personality of God, it has to be included. Takže tady musí vždycky v tom být osobnost božství. Otherwise your system of karma, jnana or yoga is defective. Jinak v tom vašem procesu karmy, gyány nebo jogy je nějaká chyba. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. Any questions? Nějaké otázky? Keď počujem ten príbeh o brahmanoch a ženách, tak ako tá súvislosť medzi oddanými, že niektorí majú v srdci viac toho poznania a tak za tými pravidlami idú a ako tie ženy, tie sú spontánnejšie a majú viacej tej lásky, priateľstva v srdci. Že ako tieto dve skupiny, a myslím teraz na oddaných, môžu medzi sebou spolupracovať, aby ani jedna nebola nešťastná, že na jednej strane je potlačené to priateľstvo a na druhej strane sú potlačené tie pravidla, že aby sa vedeli tak zosúľadiť. So in this story of those brahmanas and their wives, we see that in general between devotees, the men are more into the rules and regulations, into the knowledge, and women on the other side are more friendly and open. So how those two groups can cooperate together, so that not one of them is like lacking, because men can like the friendship and these feelings, and women can like the following of the regulations. So how could they support each other? Krishna. Krishna. Yeah. You have to put Krishna there. Musíte tam vložit toho Krishnu. Ishavasyam idam sarvam jatkincha jagatyam jagat tena tyaktena bunjita magridha kashasvidam. Krishna has to be in the center of all activities. Musíte umístit Krishnu do středu všech činností. That's the point. If a woman is attached to her family, to her children, to her homeland, to these things, that's fine. But put Krishna in the center. To je ten bod, že pokud Krishna je připoutaná ke své rodině, ke svým dětem, k své zemi, tak to je v pořádku, ale musí dát do středu Krishnu. She's attached to her home, so make your home a temple and worship Krishna in your home. Jestli jsi připoutaná ke svému domovu, tak tam umístí Krishnu, udělej z něj chrám a uctívej tam Krishnu. You're attached to your children, so teach them how to be Krishna conscious. Jestli jsi připoutaná ke svým dětem, tak je uči, jak se stát vědomými si Krishny. Teach them how to worship Krishna. Nauči, jak uctívat Krishnu. Then your attachment to the children, because it's centered around Krishna, it becomes perfect. A potom ta tvá připoutanost k dětem, protože se točí kolem Krishny, tak se stane dokonalou. Help your husband become a perfect devotee. A pomáhají svému manželovi stát se perfektní, dokonalým oddaným. When he comes home, make sure you have nice, perfect, transcendental Krishna prasadam that you offer him. A když se vrátí domů, tak zajistí, aby měl dokonale naprosto úžasné Krishna prasadam, které mu můžeš nabídnout. You don't just say, get something frozen, go buy something. Měla bys mu říct, I'm too busy. jsem moc zaměstnaná, aby si koupit něco. I'm watching the telly. Teď tady koukám na telku. No. Then you're not helping your husband. Takhle se manželovi nepomáháš. But when he comes home, you have nice Krishna prasadam, so delectable. Delectable? Yes, delicious. So delectable that he just melts in love of Krishna. And make the deities, when he comes home, they say, come, dear husband, come and see the deity. He sees the deities, he's knocked out. A takhle, když se vrátí domů, tak by tam měl mít úplně delikátní prasádam, které se úplně roztéká láskou ke Kršnovi, a taky můžeš ozdobit božstva a potom ho vzít, pojď se podívat na božstva a on pak z toho bude jenom úplně ustrnut. She makes some nice music, Krishna music in the background. Můžeš na pozadí pustit nějakou hudbu z Kršna. Incense offered to Krishna is burning when he comes home. A když se vrátí domů, tak už tam hoří tyčinka nabídnutá Kršnovi. The house is so clean, you can't find one speck of dirt. A dům je tak čistý, že nenajdeš ani zrníčko prachu. It's like the word is used here, sanaka. Sanakadi, rishis. So that's the six or the four sanakas, the four kumaras. Jako tady je to slovo sanakády, rši, to jsou vlastně ty kumárové čtyři.
They were Brahmavadis. They were impersonalists. Oni byli brahmavádi, byli impersonalisté. And so they went to Narayan just because out of some bhakti they wanted to see Narayan. Oni jenom tak se šli podívat za Narayanem, ale zase musí to být trošku aspoň bhakti, abyste šli za Narayanem. Because they're so pious, they're even allowed to enter Vaikuntha. Oni byli tak zbožní, že jim bylo dovoleno dokonce vstoupit na Vaikuntha. But the guards, Jai, Vijay, were very strict. No. First of all, you're too young. Ale ty strážci Jaya a Vijay byli velice přísní. Ne, za prvé jste moc mladí. How could you have qualifications to see Narayan? Jak byste asi mohli mít kvalifikace vidět pana Narayana. Go back and do some more things, and you'll get qualified. When you're older, come back. Veď se zpátky, trošku se ještě kvalifikujte, až budete trochu starší, tak se vraťte. Four Kumars, first of all, they were not so young. Oni za prvé, ty 4 Kumárové už nebyli tak They're mladí. the first sons of Brahma, so they're the oldest in the universe. Byli prvními syny Brahmy, takže byli nejstarší ve vesmíru. And besides that, they're eternal. All the souls are eternal. A ještě k tomu jsou navíc všechny duše věčné. So there were some faults in Jai and Vijay's reasoning. Takže v tom, co řekli Jaya a Vijay, byly nějaké chyby. So they became very angry at Jai and Vijay. A oni se na ně velice naštvali. And they cursed him. A prokladli. And then Narayan in Vaikuntha, he could understand my doorkeepers had made an offense. A Narayan, který na té Vaikuntě sídlil, tak to chápal, že moji dveřníci zrovna tady udělali přestupek. So he came personally. Že osobně přišel. And when he came, the four Kumaras, little boys, but very elevated, they paid their obeisances to his lotus feet. A když přišel, tak ti 4 Kumárové, malí chlapci, ale velice zbožní, tak mu vzali poklony u jeho nohou lotusových. And they smelled the flowers that had been offered to his lotus feet. A takhle si vlastně přištichli k těm květinám, které byly nabídnuty jeho lotusovým nohám. Or the incense that had been offered to his lotus. Nebo těm volným tyčinkám, které byly jim nabídnuty. Something through smelling. Nějak tak skrze. Through that smelling of the Lord's prasadam, they became personalists. They became Vaishnavas. A skrze tu vůni Kršna, nebo Pánova prasadam, oni se stali personalisty, Vaishnavy. So that's the example. To je ten příklad. Any other questions? Chápu, jak vyznával napsaný, že daný by se nikdy nezaměstnal jiným procesem seberealizace než jenom službou, že on to je Jány, nebo co to jako znamená pro nás, když se nám to nestalo, se snažíme být oddaný. So he doesn't quite understand the purport. There was mentioned that the devotee would never take up any of those 3 processes. Yeah, that's a good question. I was going to speak on that. I'll speak on that. Jo, takže to je dobrá otázka, Maharaj o tom chtěl mluvit zrovna. The idea is the Gyanis and the Yogis and the Karmis, there are examples of great Gyanis, great Karmis, and great Yogis becoming devotees. Ten point tady je, že jsou různé příklady velkých karmích, velkých gyáních i velkých joginů, kteří se stali oddanými. Like the Kumars. Například těch Kumárů. But there's no example of a great bhakta, a great devotee becoming a gyani. Okay, now I've given up to bhakti and I'm going to become a gyani now. I'm interested now in Brahman. Není ani jediný příklad nějakého velkého bhakty oddaného, který bys řekl tak, já teď zahodím tady to vědomí Kršny a budu se věnovat jenom Brahmanu. Or now, I've been worshipping Krishna, but now I want to worship Indra. Nebo například doteď jsem uctíval Kršnu, ale teď chci uctívat Indru. No, there's no history. Žádná taková záznam o tom není. Because if one's a devotee of Krishna, he's a bhakta, then what does he care? What does he care for karma and yoga? He thinks, insignificant, get it away. Když někdo oddaný Kršně, tak si o těchto procesech myslí, jako, co to je, teď je to úplně k ničemu, dejte to pryč. Just like Srila Prabodhananda Saraswati, he's the staunch sannyasi Vaishnava. Jako šla Prabodhananda Saraswati, on byl takový příklad opravdu Vaishnavy. He said that
what is it? Kaivalya, what is it? Kaivalya? Liberation standing on the door. Liberation is coming to I know the meaning, but I'm thinking of the Sanskrit. Kaivalyam narakayate, tridasa purakasha pushpayate. He said, the idea of merging and becoming one is hellish. Řekl, že ta představa toho splynutí v jedno je pekelná. For Vaishnava. Pro Vaishnava. And the idea of going to the heavenly planets like the karmis, it's phantasmagoria, it's just insignificant. A ta představa toho, že půjdeme na nebeské planety jako karmy, tak to je jenom taková fantasmagorie, je úplně nepodstatná. Phantasmagoria comes from Ireland, this term. Ten pojem fantasmagorie pochází z Irska. They used to have some kind of like wood in the forest, and it would give off some little light. Oni tam mají takový druh dřeva v lese, který tak slabě září. So they thought it was something mystical. Musím myslet, že to je něco mystického. No real importance or anything, but just a little mystical. Není to vůbec nic důležitého, ale to vypadá trošku Maybe mysticky. ghost, maybe something. Možná to je duch, nevím. Light, yes. So no value. Nemá to žádnou hodnotu. Some little spooky thing, that's all. Trošku něco málo strašidelného, nic víc. So he says it's of no value. Takže nemá to žádnou hodnotu, řekl. The karmis and the gyanis, their goals are they're hellish and they're of no value. Takže karmy a gyány, tak ty jejich cíle jsou pekelné a nemají žádnou hodnotu. So the Vaishnava, the great Vaishnava, they'll never go for the others. Právě Vaishnava, ten nikdy se na ty ostatní cesty nepustí. One great Vaishnava, he says that he considers Brahma to be no better than an insect. The position of Brahma. Jeden velký Vaishnava řekl, že pozici Brahmy nepovažuje za nic vyšší než Kitayate. pozici nějakého brouka. Kitayate means I consider it no better than the position of an insect. To znamená, že já nepovažuji jeho postavení za vyšší než postavení nějakého hmyzu. Karmis, they follow Varnashram system for 100 lifetimes perfectly, then they can become Brahma, they can get the position. Když karmi následuje po 100 zrození naprosto perfektně varnašramský systém, tak se může stát Brahmou. And the Vaishnava said, it's an insect. Why do I want to become an insect? A Vaishnava vidí dítě tak brouk, protože by se chtěl stát broukem. Why? Because I have love of Krishna, I have devotional service. What do I need becoming Brahma for? A proč? Já mám lásku ke Kršnovi, mám oddanou službu, tak proč by se stával Brahmou? Okay, that's what it means. You wanted to know how to avoid, in our devotional service, how we can avoid falling for those paths. How can you fall for it? If you're practicing Krishna consciousness, how can you be interested in that? Takže jako jak se stal, že jak se tomu vyhnout, tak Guru Maharaj říká, že není třeba se tomu vyhýbat, pokud jako následuješ oddanou službu, tak tě to vůbec nebude zajímat. If you're eating nectarine, ambrosia, why would you want to eat stool? Když jíš, Someone says, I'll make it liquid for you. jíš jako nějaký nektar, tak proč by si zdával nějaké výkaly, když někdo řekne, já to pro tebe stekutím. If you're drinking nice nectar, then why would you want to eat liquid stool? Když popíš nektar, tak proč by si chtěl popít výkaly. What's so attractive about the material, going to the heavenly planets, or merging, becoming one, giving up your identity, or mystic powers, walking on water, and everyone says, oh, he's walking on water! Se tak přitažlivého jít na nebeské planety, nebo jako mít nějaké mystické, nebo splynout z něčeho nějaké mystické síly, chodit po vodě, aby všichni říkali, on chodí po vodě. Just like that Vishikashena yogi. Tenhle Vyšikašena yogi. Palgu yogi, you've seen the video? Viděli jste to Abhay video? Charan. You've seen? Viděli jste to video? Yeah, you should see that, it's very nice. Tady se na to podívat. Bhaktivinoda Thakur, so he was Vishikashena yogi, and he had mystic powers. He could make fire come out, and he could make people sick, and give them diseases, and cure them. To
byl taky velký yogi, který měl hodně velkých sil, mohl vystřelovat z rukou oheň a mohl jako způsobit, že lidé onemocněli a pak zase vylečit. I had so many followers, thousands of followers. Měl tisíce následovníků. But what did he use it for? Ale na co to použil? He said, I want your daughters. He told all the leaders, I want your daughters, I want your wife, send them to me at night. A řekl všem. Same thing. Same thing the dogs do. The dogs go out, I want that female dog at night. Řekl všem jako mužům, já chci vaši manželku, pošlete ji, a dceru pošlete ji za mnou v noci. To je to samé, co dělá pes, ten jde v noci ven a říká, já bych chtěl tamhle tu fenu. He said, I am Vishnu, I am Mahavishnu, and I'm going to enjoy these women because I'm the enjoyer. Říkal, já jsem Mahavishnu a já si budu těch žen užívat, protože já jsem poživatel. Same thing the dog says, this female dog is for me, I'm the enjoyer, I'm Vishnu. To je stejné, co říká pes, já jsem Vishnu, já jsem poživatel, takže tahle fena je moje. And if anyone else comes, he bites that dog, A jestliže male dog. někdo, nějaký jiný pes přijde, tak ho pokouše. So, in other words, he had mystic powers, but what did he use them for? Enjoying like the dogs. Takže jinými slovy, on sice měl mystické síly, ale on se je používal, aby si užíval jako pes. Imitating Vishnu. Everyone in the material world is imitating Vishnu. Jenom imitoval Vishnu jako každýho v tom světě. And the woman, she's also imitating Vishnu. Dokonce i žena imituje Vishnu. Because she's thinking, I'll enjoy this man. Protože ona si myslí, já si užiju The tady man is thinking, I'll enjoy this woman. But both are thinking, I'll imitate Vishnu. Takže on si myslí, já si užiju ženy, ona si myslí, já si užiju muže, ale oba dva imitují Vishnu. Any other points? Ještě něco? Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Danavir Goswami ki jai.